Tak pokračujeme. Píše někdo. Čtyři diváci. Zdravím čtyři diváky. Tam? Takže toto bude. Audio player, jakože Death Audio player. Dummy Enemy na sobě bude mít ještě jeden audio player, pomocí kterého bude pouštět řev. Který ještě nemám. Wow! Tak nějak. Wow! Wow! To je blbý. Wow! Ne. Jak se řve jako v panice? Jo, to je dobrý, to je dobrý. Když to pustím ve smyčce. Neumím řvát, jsem nikdy neřval. Tak si zkus zařvat nejdřív na streamu. To jsem taky nikdy nedělal. No. Ale to je takový jako... Zakřiš, Susi. A to nevím, jestli jak vyděšený. Ale to bude prdel. Jak se řekne, že je vyděšený anglicky? Scared. Křičí,
Mm-hmm.
Tak, možná to bude trošku děsivý. Vůbec nevím, co se stane. Yippie! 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 3, 2, 1. Yes! Yes! Se pojď podívat. Ještě se tady dám apply, tak. S čum. Yippie! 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 Teda... Počkej, a můžeme jich pustit víc. A ten zatím není navázaný žádný tož tak. Já jsem myslela, že budou křičet jenom tehdy, když do nich budou bodat ty včelky. Takhle. Ne, on se bojí se jako furt. Cože, zahraješ? Ne. Pozor. Jipi je dobrý. Speedy píše, že jipi je dobrý. Možná tomu trochu uberu. Jo. Je to jako garbage collecting. Jako prase, ale to...
Štětý. Odběr za odběr. Já jako na odběry moc nehraju, takže jestli tě zajímá, co dělám a chceš se dívat na moje videa, tak si mě dej do odebíraných, jinak je mi to jako v celku jedno. Šest diváků. Čaute, šest diváci. Co bude dělat sekyrník? Bude dělat... Ty vole, já už nebudu mluvit za chvíli. Stupid earthlings. Nevychází, to bude znervozňovat. Bude to teda level 1, safe určitě. Axe Rage. Death audio player. No. Krásný. Ha ha ha.
Tak a teďka chainsaw range. Já už nemůžu mluvit dneska. Jsem si to měl nechat na potom, ty zvuky. Chainsaw je až ve třetím. Ve druhém jsem vlastně safe. Death audio player. Můžu to udělat takhle třeba, co? Můžu. Obviously. Tak včelí píchání. Dvuk včelek, jdu na to. 6 diváků, zdravím 6 diváků, doufám, že je to dostatečně entertaining.
Není to nic moc, a jinak si myslím, že to je dobrý. Inclusive, exclusive, range, nula, do, b hit sounds, length. Jo, ale je to teda pole. Jsem zapomněl říct. Okay. Teďko včelky, aby si to na sobě pouštěli. Player nic. Co tu nemá být? Včelka. A mít na sobě audio source. Takhle. A. Včelí attacker. Thank you.
Tak pojďme. Jak to, že jenom jedna včelka? To je ono. Zamknout. Behity. Do behit sounds. 4-5, tak to je. Tři, dva, jedna. What? Yippee! Yippee! Tak už mám aj pichání včelek. Pojď. Bosák nemá. Tak Speedy, máš tam zvuky včelek. 5 diváků. Zdravím 5 diváků. Tak čekám nějaký komentář, Speedy. Bosák.
Husáková. Des. Ne, ale trochu hlasitost nějaká, třeba, pardon, zesílit. To moc. Vlastně, co dělám? Boss má na sobě Be Creator. Proč? Jo. Nic, prdím. Takže jo, a bossovi teda na chviličku odeberu tak jako na 50 života. Jenom to zkusme.
No, tím to končí. Jo, takhle, že se nestihl zapnout. No a má se pustit další scéna. Protože tohle. Já ho zničím a zastaví se korutín. Pět diváků, zdravím pět diváků. No, je pět, no, 10 hodin do konce, nebo tak něco. To tady potřebuju. To se vůbec neprovádí. Tak kam to dám?
Tak, teď jsem se poprvé výraznějíc zasekl. Fight starter nebude boss fight starter, ale boss fight manažer. Ne, nebude. To boss fight Ender třeba. Extraty dvoj. Wait for seconds and play load next scene. Takhle. Of enemy life. Nemůžu pustit ze statik. Asi ne. Nemůžu, no vlastně, to musí mít objekt. Mistečka. Že na disceny dostanu.
Tak, takhle. Co? What? Okay. Tam. Takže nezapomenout bosákovi vrátit život. To bylo moc brzo. Musím počkat. Až se rozjede. Teď. Dobrý div zešit. 6 lidí, 6 diváků, zdravím 6 diváků. Wow. 8 vás tu bylo před chvílou, tak to je cool. No. Takže to by byly zvukové efekty nepřátel. Jo. Nebude to Game Over.
jak se to nikde nepoužívá. Takhle. Tak jo, komituju. Bude docela velké puš. Celá jedna.
There we go. No a ještě teda akce. Akce Adamy. Celá jedna. Okay. Tím pádem tady má oddělen toto. Protože teďka mají všichni Hellbar Wrapper. Tak. Byl to refactoring. Ahoj, čau Vítku, vítej. 4 diváci. No, já se půjdu vyčurat a udělat si čaj. Takže tak ve 3 čtvrtě, 17:45 budu zpátky.